Vážení diváci, vítáme vás ve studiu pro vysílání Unicorn University Open a ukážeme vám technikálie našeho vysílání s tím, že začneme tady ve studiu, kde teda to studio jako takové je možná nejméně zajímavější pro vás z toho, co budeme ukazovat. Tak začneme úplně tady. Máme tady notebook pro řečníky, který dělá vlastně nic jiného, než že se v něm pouštějí slajdy, ať už z webového prohlížeče nebo nějakého PowerPointu. Z toho je vedeno HDMIčko do vlastně NDI převodníku, který je schovaný, jak ukazuje kameraman Luboš. A používáme teda převodníky Science Image a skrz něj z toho dáme NDI potom pro následující vMix, ale to ještě předbíhám. Tady už jsou připraveny porty pro naše moderátory. Samozřejmě speakeři budou mít taky porty, ale ty budeme portovat někde vedle. Pak jsou tady náhledové televize, celkem vlastně 3 náhledy, které jsou všechny totožné. Všechno to jde tady s Apple TV, s oblíbenou aplikací Siena, jak můžete vidět názorně. Vlastně jsou to 2 televize a 1 monitor, to všechno je to samý, monitor je pro kameramana. Pak tady máme ještě rucháč jako takový backup, FX6 kamery, stačí nám 2. To zajímavost Science Image. Opět Science Image. Máme přilepené taliny, protože vzhledem ke komplexnosti prací s vrstvama ve vMixu trošku ukazují občas nesmysly. Bylo by fajn mít nějaký tally management ve vMixu, ale to bohužel je hudba budoucnosti, takže zatím tedy, jak vidíte, přelepujeme. Jo, ještě v poslední řadě děkuji za upozornění tady kameramana. Máme tady reproduktor pro pokyny. Jeden spare Science Image, který se dneska nevyužívá, světelný pult, ale to je opravdu takové to minimum k tomu fungování studia. Ještě můžeš ukázat světla. Cinelight, rumunský výrobce. Tak, když se přesuneme dále do samotného srdce vysílání, což je naše režie, tak tady vidíme soustavu mnoha počítačů. Máme tady další prezentační počítač, ze kterého potom projde prezentace moderátorů, taková ta, řekněme, co provází dnem. Jak on tam běží časomíra, protože jsme si zkoušeli různý delaye. Tak, když to vezmeme po té cestě toho signálu těch prezentací, tak následuje ten počítač, respektive on je tamhle zarekovaný, ale tady se ovládá, má svůj Stream Deck a vlastně svůj vMix, do kterého jdou NDI zdroje, jde z něho externál po decklinku, nějaký Full HDčko, s tím, že tady vlastně se volí, jaká z těch 2 prezentací půjde vedle, potom do režie vlastně streamu a ovládají se ještě jmenovky, které se tam negenerují na úrovni tohohle vMixu, ale když tady přepnu na správnou věc, tady třeba, tak pokud si tady nakliknu jmenovku, dám tam třeba Jakub Haláček, tak tady máme Jakub Haláček, dáme tady třeba Lucie Malou, Lucie Malá. To všechno se dělá z tohohle kompanionu nebo Stream Decku, takhle to vypadá. Plus teda ještě operátor odsaď má na starosti časomíru, která je dělaná v úžasné open source aplikaci OnTime. To je asi ten počítač. Když se přesuneme sem, tady zítra budu operovat já, tak tady vlastně je, řekněme, to, co by se v tradičním pojetí říkalo, že je režie, kde se, nebo možná řekněme spíše střižna. Opět všechno vládne kompanionem, tady dokonce ani jako není úplně radno do toho sahat přes vMix. Za chvilku vysvětlím proč, ale vlastně střídají tady kamery v připravených vlastně kompozicích, kdy máme buď to plnou kameru, plný screen share s kamerou takhle vloženou, screen share s kamerou a takhle s páskem, to se moc nepoužívá, ale máme to. Pak tady máme klikátka na talkbacky, talkback do studia, talkback pro kameramana, ten tam potom má přijímač. A ještě máme takovouhle konferenci, když potom moderátoři předávají slovo těm speakerům, s tím, že opět přes ten druhý kompanion, to má na starosti kolega, je to takhle krásně přepínatelné, nastavené vlastně už na ten postup, ale všechny jmenovky se takhle měnějí ve všech těch možných jako provedeních, kde tam můžou být. Pak jsou tady nějaké statické obrazovky, máme tady úvod, pak tady máme list, ve kterém jsou videa, třeba takovýhle intro nebo nějaké ukázky. A to, pokud se nepletu, tak kromě toho, že se přes něj pár věcí routuje, možná i něco trošku nahrává, tak vlastně v tom počítači se toho už moc dál neděje. Ještě nutno poznamenat, že tady máme zvukařský pult,
ten vlastně s počítačem komunikuje dneska už výhradně skrze Dante. Dostává do něj vlastně ten hotový zvuk. Dále tam máme navolený třeba bublání, to teď je stažený z nějakého důvodu, nebo není naroutovaný. A to pak kouknem, ale dá se z něho i bublat pod grafiky, pouštět bus, to je teď to video, co tam běží. A to je stišený, to bude ono. Jo, slyšíte ještě s tím pípáním, co je z prezentace, ale je tam ten bus. Tady potom ještě Luboš, který právě jako natáčí, tak má ještě svůj náhled, tak aby věděl, co se děje ve studiu. Má tady jednoduchou časomíru, vlastně ta je v tom studiu vložená v těch displejích. A pak tady vidí český a anglický stream. A to je to, proč jsem říkal, že není radno sahat vlastně na ten VMix jako takový bez kompanionu, protože děláme 2 obrazové mutace toho streamu, špatný stream deck, když tady pustím třeba něco, to je víc vidět, tohle, tak vidíte, že budoucnost vzdělávání, the future of education. Zkrátka jsou tady 2 varianty, který ten kompanion ošetřuje, s tím, že ta česká varianta se stříhá pro dobrou obraznost v tom hlavním mixu 1 VMixu a v mixu 3, protože v mixu 2 se stříhají čistě jenom kamery, v mixu 3 se stříhá vlastně ta anglická varianta, ale všechno už to je vlastně jako podvojná akce toho kompanionu, který to stříhá v rámci toho busu. S tím, že ještě jsme měli myšlenku, jestli by nebylo trošku víc safe to stříhat trigrama, že vlastně on transition toho layeru by se to vlastně střihlo i v tom Mixbusu 3, nebo Mixu 3. Zvolili jsme kompanion máme rádi, dobře se nám v něm dělá, ale ukáže čas, jestli to bylo moudré. Řekněme, z té stanice nám jdou opět 2 streamy, jeden jde SDIkem po Decklinku a druhý jde po NDIC, tím máme tady Netgear Switch ještě. Můžeme ukázat rack. Ano, tady jsou 3 počítače, 2 už jste viděli, jeden ještě uvidíte. To je taková kuriozitka, protože nám nedosáhne klávesnice a myš tamhle ke 3. počítači, tak je to přes Bluetooth. No počítači, spíš ke 3. stanici. Ano, ke 3. stanici. A tady je rack. Tak. No a když se teda k té avizované 3. stanici přesuneme, tak ta je taková možná nejspecifičtější. Teď tady vidíte vlastně v NDI Studio monitoru takovej jako dobrý pohled pro toho operátora, s tím, že na něj už teda bohužel Stream Deck nezvyzbyl. Nicméně, aby nebyl ovládání přes kompanion ochuzen, tak má tady vlastně WebView s tím, že ten operátor vlastně volí to, co jde ven. Teď tam je puštěný aut z režie, nic tam nehejbe, ale když dáme break, tak vidíte, že se začíná něco dít, pouští se break. No jo, ale co tady? Tady furt nic. Jde o to, že vlastně kromě té české a anglické mutace, která je jak obrazová, tak i zvuková, k tomu se ještě dostaneme, tak máme ještě pokusný AI titulkování. To v tu chvíli neběží, protože ta služba, přes kterou to má fungovat, teď ještě není spuštěná, museli bychom pustit YouTube stream, protože ta si nabírá YouTube stream. A vlastně z toho YouTube streamu, který má zhruba nějakých 11 vteřin delay. Konkrétně to bere z toho českého. Z tohohle, ano. Tak vlastně z toho YouTube streamu ona si nabere zvuk, pak to přepíše a v nějakých 13 vteřinách by se nám sem plus minus mělo dostat, podle toho, jak speaker rychle mluví. A tady vlastně to zpoždění je kvůli tomu. Potom vlastně, když tady... Delay streamu je 11 vteřin z YouTube a ty 2 vteřiny jsou tam pro jistotu, aby jsme vyrovnali ten delay těch titulek a bylo to co nejpřesnější. Tak, teď ještě, až tam to je 13 vteřin vlastně tohleto schová, tak tady vidíte ten čtverec, řekněme, nebo obdélník, který se dá zapnout a vypnout. Je to vlastně na něm potom bude ten browser source s těmi titulky a tady vlastně si ten operátor Dan bude moct vlastně všechno kontrolovat, plus hlavně i poslouchat, protože tady máme tlumočnice, ale k tomu se dostanu. Může tady poslouchat český stream, anglický stream nebo ten experimentální s tím, že tady má vlastně tlačítka v kompanionu, kterým si volí, co chce poslouchat a zároveň se mu to hezky i v tom multivieweru takhle zobrazuje. Tady vlastně potom
má nastavení hlasitosti tlumočnic, těm se za chviličku dostaneme. A to už tady trošku naznačuje ten tlumočnice loopback, který vlastně je loopback z dalšího VMixu. Světe div se, máme tady ty VMixy celkem 1, 2, 3, 4. A k tomu půjdeme naproti. Tady v běžném sídle studijního oddělení máme z Facebooku pro někoho možná již známý setup notebooku. Jsou tady tímto ty mikrofony, zítra tady budou mít tlumočnice své headsety, což bude samozřejmě lepší, tak to máme na testování. Tak je tady notebook, ve kterém opět vidíte web button z Companionu, s tím, že když tady schovám, tenhle ten řekněme chránič touchpadu, tak pod tím opět jede nic jiného než VMix. Vidíte, jak tam lezou už ty waveformy, s tím, že vlastně těma tlačítkama, klávesama si v těch web buttons vlastně ovládají ten Companion. Když tady mutnu, tak se mutne vlastně jeden z těch dvou mikrofonů. Může mi to mutnout klidně oba. A teď vlastně vidíte levá vypnuta, pravá vypnuta, tak aby se mohli střídat a měli klid, zkrátka mohli si odkašlat a podobně. Ty tlumočnice zároveň tady potom, kromě toho mutování, si ještě do svého headsetu jakožto dva mixbusy mohou nastavovat hlasitost zvuku toho originálu, který potřebují pro to tlumočení. Mimochodem, obraz pro překladatelky se zvukem sem dostáváme jak jinak než pomocí NDI. NDI a zvuk jde zpátky rovněž po NDI, proto tam byl i ten zpětný loopback vlastně u té třetí stanice, kdy vlastně ono je to teda vidět i tady v tom Companionu, tohle to jsou web buttons z toho Companionu, co běží lokálně vedle, tak tady sice je vidět to mutování, ale samozřejmě člověk asi bude koukat hlavně sem, tak aby viděl, že tam někdo zamutlej, třeba když zamutovaný být nemá a podobně. Je to zkrátka proto, aby tady byl nějaký support pro ty tlumočnice. Tohle to je ta jejich hlasitost pro ty sluchátka, na to kolega sahat nebude, ale tady potom ještě vlastně v tom jejich Companionu nebo v tom jejich VMixu ovládá hlasitost těch mikrofonů. Když tady přepnu NDI zdroj na KVM odvedle, tak malou chvíli. Tady v tom musíme nějak pomačkat. Tak tady vlastně těmahle dvouma Companion tlačítkama ovládáme hlasitost, plus protože tahle KVM tady samozřejmě nebude otevřený během liveu, tak tady i s nějakou barevnou indikací jsou vlastně ty hlasitosti po tom naklikávání, kdy teda to, aby to nešlo přes to, nebo pod to je ošetřeno ternárními operátory. Těm já moc nerozumím, ale obšel jsem to od kolegy, kdo to dělal minule, dneska tady nebyl, ale zítra bude. Před chvilkou ti volal. Dokonce. No, jinak máme tady pro jistotu to ovládání z vedlejšího počítače, a to z toho důvodu, že občas se stane, že překladatelky se zamutujou a zapomenou se odmutovat, i přesto, že tam mají dostatečný signalizace, tak aby kolega to když tak mohl rychle zachránit a nemusel tam běžet. Přesně. Na úrovni tohohle počítače, nebo respektive toho, který teď ovládáme, tak ještě budeme nahrávat. Na to se ještě musíme podívat, abychom nahráli všechny audiostopy. Zpravidla nahráváme jeden obraz, teď to budou dva, protože minule jsme ještě neměli řekněme ty dvě obrazové mutace, ale budeme nahrávat dvě obrazové mutace a všechny audia pravděpodobně i včetně čistých tlumočnic, abychom potom zpětně mohli si případně ten zvuk v nějakém průseru domíchat. Budeme nahrávat 3 ještě kvůli titulkům z toho AI toolu. A chcem to nahrávat? No jo. No tak, vidíte to. Zkrátka 3 streamy, jedeme všechno 12 megabit hertzů na YouTube. Tady místní internet to doufejme zvládne. Už se to tady v minulosti dělalo, tak držme si palce a zítra teda Unicorn University Open. Tak děkujeme za pozornost, doufáme, že se vám tady prohlídka líbila a třeba zase někdy příště. Mějte se.